Ale měli jsme jednou nabídku zahrát Unplugged show. Tak jsme jako s klukama sedli, říkali jsme si, tyhle, že bychom to zkusili. Tyhle, pak když jsme zjistili, kolik je kolem toho práce, tak zase se na to, tyhle. Ty si řekl, že to bude na hodně. Že to bude hodně. Měli jsme jednou nabídku zahrát Unplugged show.